Vítám všechny, vítejte na mojí přednášce, další přednášce ze série modifikací ThinkPadů. Jestli už jste ještě neviděli, tak se podívejte na záznamy z Linux Days a z jiných přednášek, kdy už jsme nějaký takovýhle modifikace probírali několikrát. Ale co jsme neprobírali a čeho je na internetu málo, je jak správně nainstalovat Full HD display na X230. O tom jsme se bavili na Linux Days. Teď naposledy, byli jste tam někdo? Jo, super. Takže víte, o co jde? Pokud nevíte, o co jde, tak existuje normální klasický ThinkPad X230 nebo i 20, takovýhle malinkatej. A je super, mám ho moc rád. Tenhle je teda napůl rostl. A má jednu nevýhodu, a to je, že do něj nejde narvat displej s vyšším rozlišením nějakých 720p nebo kolik to je. Zkrátka dobře, je to velmi malé rozlišení. Oproti těm téčkům, tak do toho dávají Lenovo přímo IPS displeje a do těch téček tam jsou jenom ty hnusný, že jo, který dělají ošklivý barvičky a podobně. Každopádně tohle může být IPS-kový, ale neumí to větší rozlišení. To je blbý, ale že jo, protože ThinkPadaři jsou zároveň hackři, tak do toho nahackovali vlastní mody, který nám umožňují do toho dát třeba Full HD displeje nebo i větší rozlišení, pokud chceme, ale na takovýhle velikosti už je trošku šílený dávat něco vyššího než Full HDčko. Vykrát jsem tady svoji přednášku z Linux Days, respektive nějaký obrázky. A tady mám zrovna dvě X230, ta vlevo má na sobě ten stock IPS display a ta vpravo má můj mod. Jestli to vidíte, je tam otevřený Kden Live a můžete porovnat vlastně, kolik se tam toho z toho GUIčka vejde na tu obrazovku. Zkrátka dobře, vpravo se toho vejde asi jako o dost víc. Je to opravdu 1080p, IPS-ko, full sRGB pokrytí. To chci. Co dělají Číňani, protože to jsou fakt blázni, tak dělají to, že do toho narvou ještě 13,3 palců display. To se dá taky, ale on se jako úplně nevejde do toho šasy, teda on se tam vejde jen tak, ale pak přesto máte tady ten bezel a ten jako vám překraje část toho displeje. Takže co musíte udělat je, že to prostě dáte do nějaký frézky a vyfrézkujete to tak, že fakt jako odeberete materiál až tady k těm gumičkám, které tady jsou na krajích, tady ze zora až k webce, uděláte tam větší díru a máte z toho takhle velký 13,3 palců displej. Já nemám a dost lidí na ně nadává, že prej to nějak narušuje integritu celého toho, celé té konstrukce, protože on tam jako nejde přišroubovat, on nemá místo na šrouby, takže se tam lepí obou stránkou a ze stran takhle lepenkama a tak. Jako drží to, nevím, neskoušel jsem to nikdy a třeba to někdy jednou vyrobím. Zatím to neplánuju, dneska si uděláme ten klasický. Potřebujete dělat teda to, na rozdíl od T430, která má dual channel LVDS, ten klasický displej, který jde konvertovat, protože je to dual channel na normálně 1080p. Ale problém u X je, že tam je jenom single channel LVDS, ze kterého se prostě Full HDčko nevyždíme. Takže to nejde jen tak konvertovat. Co se dělá u X je to, že se vezme nějaký board, ten je navržený, aby vlastně emuloval normální externí monitor v podstatě. No a tenhle board je udělaný, aby se vešel přímo na základovou desku toho X-ka. Napájel se tady, kde jsou výstupy dokovacího konektoru ze spoda. Ten dokovací konektor, že z něj normálně tečou výstupy do externích monitorů. Tak jeden tenhle výstup externího monitoru se odchytí tady tím boardem, který se napájí na desku a emuluje v podstatě externí displej. No pak se k němu připojí LCDčko a funguje to. S tím je ještě jeden problém, a to ten, že vy pak v systému vidíte dva displeje, které se překrývají. No a jestli jste byli, vy co jste byli na té přednášce posledně, tak jsem tam říkal, jak naflešovat core boot. A ten core boot jde zapečovat i tak, že tady to překrytí displeju nám eliminuje. Takže pokud chcete dělat tuhle modifikaci, doporučuji k tomu pak flashnout i core boot a zapečovat tenhle board, aby to nedělalo takový kraviny. Takže jo, první část, nainstalovat tohle, což budeme dělat dneska. Druhá část, koukněte se na tu předchozí přednášku a nainstalujte si core boot, pokud to chcete doma dělat třeba podle záznamů z dneška. Těch boardů je několik, Číňani vyrábějí svoje boardy, vypadají prostě nějak takhle.
ty boardy umí zároveň i to, že oni z toho vytahávají ještě jiný liney datový. A jo, tady to pájíčňan, super. A můžete mít novej MSATA slot pod palmrestem. Pak je ještě jiná verze čínská, která z toho vytahuje MSATu a jsou tam nějaký USB porty a tak. A to pak máte takhle hezky tady v palmrestu místo Express Card slotu. Pak existuje board od Nitrocastera, který tady mám já. Je asi nejběžnější, nejlíp dostupný. A ten žádný takovýhle datový výstupy nemá, dělá jenom to LCDčko. A je na něm ten Pepe. Já jsem si vzal tematický tričko na to, ale stydím se ho na sebe vzít. Ale vypadá nějak takhle. Ale říkal jsem si, že to nebudete, že bych pak dostal třeba kamenem, nebo tak. Tak se ne. Vypadá to takhle, když se to napájí. A jo. A pak existuje zmínka, jak jsem říkal na té přednášce, o ještě jednom boardu od nějakého pána, který se říká Vectro. Ale všechny články o tom v podstatě vymizely a našel jsem jeden jediný obrázek z nějakého archivu, který je tenhle. A tady to modrý nahoře, co tam vidíte, tak to je ten Vectrův board. Ale prostě nevím o něm nic, nevím, jak funguje. Prej byl nějaký vylepšený a funguje líp než toto. Nevím. Nemám tušení. Víš o něm něco? Ne. Takže Vectra bohužel asi nikdy nenainstalujeme. Máme tady Nitrocastera, to nevadí. Ještě předtím, než tam můžete narvat to LCDčko, tak musíte trošku zasáhnout do toho celého. A to tak, že musíte odrubat pár věcí, jako třeba tady jsou takový ty magnéziový vodiče těch kabelů, že jo, v tom takhle ty kabely jsou zamotaný, tak je musíte, já jsem fakt vzal klešťák, já jsem to odlámal, a aby to nebylo ostrý, další odlomek, tak jsem to prostě zabrousil nějak takhle. Mám takovej šikovnej, že jo, z Lidlu, nebo co to je, ten brousič. A odbrousíte to. No a máme to, je to celý. Tak, internet nepotřebuji. Co k tomu potřebujete, je teda nějaká základovka z X230, potřebujete ten Nitrocasterův board, potřebujete páječku a hodně odvahy, protože to můžete velmi rychle odrovnat. Já jsem si tady připravil teda takovouhle kameru a budu vám ukazovat proces toho pájení. Já jsem si pořídil tady tu páječku, kterou mi doporučili v Brmlabu. A to je úplně nádherná věc. Je to takováhle mikropájka, napájí se přes USBčko, USB-C. A je chytrá open source, open hardware, můžete si tam dávat vlastní firmware a všechno. Ale co je problém, je, že mně to přišlo, ten stok s tímhle, já když to zazumu teda, s tímhle hrotem, když to se blbě orientuje v tom takhle. A zkrátka mám takovýhle obrovský hrot, se kterým to moc pájet nejde. No a já jsem měl objednaný nový hroty, ale ty teď má Česká pošta a nevím, kde mi dojdou. Úplně jsem doufal, že přijdou třeba v pátek a ono už je v tom trackingu, jako vaše pošta lokální má ten balíček, ale i jsem tam byl v sobotu a řekl mi, ne, nic nemáme, tak sorry. Takže jsem scháněl narychlo nějakou mikropájku. Tady jsem šel kolem Bastlířů včera, jestli jste tam nebyli na stánku, tak tam mají skvělý stánek, můžete si tam upájet vlastní věc. No a Bastlíři mi tady půjčili jejich krásnou pájecí stanici, která teď na mě pípá. Řekli mi, tady tím čudlíkem nastavíš, a už to je nastavený, takže nic nemusím dělat, a zachránili mi zadek. Takže děkuju Bastlířům a jděte se podívat na jejich stánek. A tenhle hrot už by měl být o něco asi přípustnější. Neumím pracovat s tou kamerou. Dobře. Mám tady už desku od kamaráda, který to tam nainstaloval. Krásně. Vypadalo to, že to jako bude fungovat. Jenže já už si nepamatuju, jak mi to popisoval. Nějakým způsobem do toho pustil 24 V do celé té desky a deska už nefunguje. Takže mým úkolem bylo sundat tenhle board a já předtím, než ho sundám, tak jsem vám chtěl ukázat, jak by to mělo vypadat, kdyby se to náhodou nepovedlo mě teď. Fakt na desce, na základovce, na takovýhle malinký board. On se nezdá na tom streamu, jestli teď koukáte na streamu, ale on je to fakt malinký tady, jako tady je můj prst. Je to miniaturní. A vy, co musíte udělat, je, že připájet to na tyhle, jeden z těchto malých rezistorů, se trefit malým drátkem. A není to vůbec randa. Tak to jdem zkusit. Já teda mám nastartovanou pájku. Super. Taky, co potřebujete k tomu, je návod od toho Nitrocastera,
který tady otevřu a dám si ho na takhle sem. Tak, Nitrocaster vydal návod a je v něm krásně popsané, kde je tady page, tady page down, jak a co se má dělat. Jsou tady rozdíly, pokud máte 230 s i7, je to jiný u 220. Já mám klasickou X230 bez s i5, takže žádný special věci tam dělat nemusím. Tak, první co, musíme odkrejt tady ten plastový, teda co to je, tady to černý. Musíme to odříznout, aby jsme se dostali k těm pinům. Tak jdem na to. Teď musím zjistit, kde to vlastně je. Tady. Tak, jak já to dělám, je, že si tady fakt našahám ty piny a když na to jako zatlačím, oni se mi tady vypíchají do toho. Jo. Autofokus. Já to zkusím z manuál fokusovat. Jo, to bych mohl zkusit. Udělám F11. Trošku bych to mohl zesvětlit, že jo? Nebo to je dobře? To v pohodě. Udělám tohle. Udělám presentation, jo, super, takhle dobrý, jo. Tak, zarubu takhle do toho, jo, to je, že je přepálený světlo, tak já to ještě upravím, nebo to nevadí, to je v pohodě, ne, ať to teď nehledám v nastaveních. To není moje červená ruka, to je, když je přepálený, že jo, na senzoru, tak to svítí červeně. Dobrý. A potřebuji nějaký skalpel, jo, já tady jsem měl krabičku s nástrojem. Tady. Tak já si tady vemu ne skalpel, ale měl jsem tady ten obrovský nůž někde. Kde byl? Já jsem ho nezvlášť, co? No, to jsem připravený teda. Cože? Jo, máš nějaký skalpel? Tak jo, proč ne? Počkej, jo, on je za krabicí, tak jsem tady ztracený. Tak já mám takovýhle mega skalpel. A jdu to vyskalpelovat. Teď, abych to nesplet, jaký potřebuji přesně piny. Tak já se znovu podívám na Nitrocaster a budu se sem vracet velmi často, protože si úplně nejsem jistý. Jo, asi jsem neřekl, neumím moc pájet. Abyste viděli, že vlastně to stačí jenom ta odvaha, jak jsem říkal. Myslím, že je to tohle, takže... Tak. A teď, abych neblokoval kameru ještě navíc. Já si připadám jak... No tak teď to chvíli asi neuvidíte, ale já to nechci podělat. Tak teď je důležitý nezajet do té desky, protože byste si překrojili jako nějaký vodiče, že jo? Doufám, že krájím tu správnou část. Ono by to nevadilo odlepit celý, jo, ale nebude to pěkný. Jestli na to kouká někdo, kdo fakt pájet umí, ještě, že to není žádný ten baslíř, jo, tak mě asi budou chtít zabít. Tak super. Jo, zapomněl jsem říct, tohle je úplně nevšední přednáška, já teda nebudu moc vykládat, budem komentovat to, co dělám. Ale pokud máte jakýkoliv dotaz, připomínku, nebo se chcete, nevím, popovídat, tak se hned ptejte, nevím, jestli tady bude kolovat mikrofon, může, tak si můžem povídat rovnou během toho, co to dělám, jo, ať tady nekecám jenom já. Takže klidně se ptejte na věci a já se pokusím odpovědět, když budu vědět. Jo. A já zatím jdu krájet, tak mi držte palce. Já bych se chtěl zeptat, jestli ten display Full HD jde kombinovat s tou tabletovou verzí té 230. Hele, Nitrocaster psal, lidi se na to ptali, říkal, že je dost možný, že to není problém předělat ten board, aby se vešel na téčkovou základovku, ale že je docela problém předělat celý ten display jako takovej. Takže říkal, že to jako nemá cenu asi dělat, ale že je to možný. Nikdo to zatím nedělal. Nevím, jestli Číňani už na to mají board. Je dost možný, že jo. Nitrocaster tam nejde. Jo. Takže to je jediný, co vím. Jestli víte někdo něco aktuálnějšího, tak povídejte. Neví nikdo nic, jo. Téčko jsem se přiznám nikdy neměl a líbí se mi, asi si ho nějak pořídím. A teď jsem to vzal nějak moc, to nevadí. Kdyby se někomu zachtělo mít Full HD display, ale nezachtělo se mu tady pájet, tak tyhle desky se budu zbavovat, tak se pak můžeme domluvit. Jo.
Tak další otázka bych chtěl zeptat, jaká je přibližná cena tohohle boardu a pak ještě cena tak přibližně toho displeje, tohohle celého modu. Board jsem koupil v přepočtu i z poštovny za nějakých 1500. Jeden board, to vychází. Já jsem jich koupil víc, kdyby náhodou taky někdo chtěl board ještě, aby se ušetřili poštovní. A ten display, pokud, já jsem ho bral z Číny od prodejce Win 0 Win, a to je fakt, jako není to takový ty klasický čínský, který vám řeknou, no, je to kompatibilní, že jo, ale pošlo vám něco úplně jiného. A tady on se mě i ptal, jako chci revizi toho panelu. Říkám, tyhle, nevím, revizi, tak jsem si jako našel, která má nejlepší barvičky, nebo něco takového. Přesně to mi přišlo. A to vyšlo asi na teď kecám, možná na dvojku, maximálně. Myslím, že na 1500 až dvojku. Dobře, děkuju. Takže nějak tak to je cenově. Tak. Já už jsem odrubal ty základní části. A možná víc, než bylo třeba, ale nevadí. A dál, protože ten board se musí napájet, tak musíme ještě najít místo k napájení, který je schovaný tady nahoře. Já jsem vlastně odpájel tady. Jo, tady je. A je to u tohohle šroubu, je to tak. X230 on the right. Super. Takže u X230 je... Tady je ten LVDS konektor. A tady je těžký se orientovat s tím. Dobrý. A tady, když si odkrojím zase část, ještě jednou se kouknu, to je správně, jo. Tak tady v té části je pad, který dává 5 V. A k němu my připojíme drátek a budeme tím napájet ten Nitrocaster board. Existuje hack, který vymyslel někdo, který vůbec nedělá připojení tady to, ale dělá to, že se zapečuje ten cold boot ještě jedním pečem a ono se to napájí tady z těch pinů. To jsem nikdy neskoušel, dozvěděl jsem se o tom včera a nebudu to teď pokoušet. A já jsem to odkrojil málo. Nevíš náhodou, proč tam ty Číňania tu foliu vlastně dávají? Je to fakt nějaký technický důvod, alebo aby do toho ľudia se báli krájať? Co myslíš přesně? Tu černou foliu na základovke. Ale já myslím, že to je, aby, že na tom sedí klávesnice a tak. Tak aby se to... Náhodou nepoškodilo? Aby tam nastal nějaký zkrat, no. Aha. Tak já doufám, že to je tohle. Já doufám, že je to tohle. A to by měl být náš napájecí věc. Ano, vypadá to podobně, že jo? Já doufám, že tohle není deska s i7, protože tam by to bylo jinak. Ale mám pocit, že není. Takže tady budeme vytahovat naše napájení. Tady budeme spát naši nitrocasterovskou desku. Tak. Někde jsem měl nitrocasterovskou, tady. Takhle vám to přijde, když si to objednáte. V takovém pytlíčku. Tady se blbě odvírá. A když to tady vysypu, tak součástí balení je nitrocaster board. Tady ten plochý kabel, který odchytává původní LVDS a je tím řízený backlight. Tady kabílek na napájení, který budeme dávat na ty pěti piny, který jsem ukazoval. A tohleto, tím se připojuje ten malý rezistor, říká se tomu SenseWire. A nikde jsem nenašel přesně zdokumentovaný, co to dělá, a nehrabal jsem se v nějakých jako nákresech. Takže možná kecám, ale nejspíš je to, že to odchytává stav zavření víka. Že vlastně pak ví, kdy se má vypnout ten displej. A tady ten propojovací kabel s EDP. EDP kabel, protože tyhle displeje už jsou EDP, ne LVDS. To je taky special nitrocasterovský. Tak to je celý obsah balení. Já se dám tady stranou. Do kolika mám čas vlastně? Tak to snad stihnem. Dobrý. Nikdy jsem zatím nestihl přednášku tak, abych nemusel uspěchat ten konec. Tak jo. Bude se nám dát to pájet tak, abyste to viděli. A tak, abych to viděl já. Super. Tak jo. První, co říká Nitrocaster, že by se mělo udělat, je připájet
ten rezistor, ten drátek na ten rezistor. Jestli znáte Louis Rossmana, tak ten na to dělal video a ten to právě dělal tak, že tam nejdřív dělal board a pak se nemohl dostat k tomuhle, takže já to udělám obráceně. Ten drátek je pokrytý nějakým lakem nebo co a musí se ten lak seškrábat. Já to budu dělat tady tím nožem a taky nevím, jestli to je úplně dobře. Jako dělá se to nožem, ale dobře se to podělá. Takže já se tady budu seškrabávat. Říkám, jestli to vidí někdo, kdo fakt pájet umí, tak prostě mě nechoďte zabít nikam. Žádný otázky zatím? To teď? Tak já se klidně ještě zeptám, když to připájíš na ten výstup, na ten dokovací konektor, tak ten dál funguje? Jo, teda ne, nefunguje. Na takhle, X230 má tři výstupy digitální a to tady z boku je ten mini DisplayPort a pak jsou dva externí ještě na tom doku. Takže jeden z těch dvou výstupů na doku nepůjde. A to ani, oni jsou, je ten velký dok, že jo, který má dva DVI výstupy a dva DisplayPort výstupy. A ty jsou, vždycky jeden DVI a jeden DisplayPort jsou jako hardwareově spojený spolu. Takže nemůžete ani nahradit ten DisplayPort za to DVI-ko. Zkrátka nepůjde, půjde jenom jeden dokovej display a jeden tady z mini DisplayPortu. Ten druhý bohužel nejde. Bez toho core boot patche zároveň se stane to, že když to s tímhle modem flagnete do toho doku, tak se vám ten interní display vypne. Nebo začne blikat různě dělat artefakty. Pokud to zapečujete, tak už se to dít nebude, ale zkrátka nemůžete používat dva externí displeje z doku. Bohužel, nejde to. Což mě štvalo, protože já jsem si udělal krásný setup doma, kde mám dva monitory k doku. Když jsem používal T430. A to tak teď mám desktop a mám tohle dok a mám je jako vedle sebe krásně. Takže aspoň tak se to dalo po jako. Cože? Můžeš použít VGAčko. VGAčko samozřejmě jde použít, no. Ale to moje monitory nemají. Takže jo, VGAčko půjde pořád z doku vytáhnout. No a nebo se dá udělat to, že se do USBčka píchne takovej ten, že ono to z USB dělá digitální video. Tak tohle Lenovo taky prodává. To jsem nikdy nevyzkoušel teda. Tak co mám teď dělat? Teď se pokusím udělat to nejtěžší. A to bude legrace. Takže, který to je věc? Třetí zprava. Na třetí zprava, pin, teda ten rezistor, se pokusím narovat tenhle kabílek. Hádám, že první by bylo dobrý tam dát nějak víc cínu, abych to mohl chytit, že jo? Asi i ten, ale v tom cínu už je jako jádro, že jo? Já tady mám tenhle, který mi všichni říkali, že je super. Jímž je tento Future Rework Jelly. Takže to svítí bíle. A nemůžu to zaostřit. Future Rework Jelly. Je tady asi stojí nějakých 700, no 500. Ale prý vám to vydrží jako na doživotí. Celá ta tuba. Kdybyste si chtěli trošku odebrat, tak to. Já jsem si to odebral do takovýhle stříkačky. Takže nevím, jestli to mám dělat nebo ne. Zase se omlouvám všem, co umí pájet. Já si tam prostě kápnu trochu tady toho. Píšou tam vysoce toxické nadýchací cesty. Já jsem to doma vdechnu. Já si tady snažím udělat malinkou kuličku na konci. Jo, už ji mám. A nakydám to tady na ten třetí. Nechcete to přehánět. Vždycky, když koukám na Louis Rossmana, tak ten tam jako narve 3 kila toho vždycky. A včera jsem potkal tady Hodyho a ten mi řekl, že jsem blbec, že tam vůbec nemám takhle spát. Tak jo, mám tam trošku toho flaxu. A teď si tady najdu cín olovnatý, protože s ním se dělá líp. Ze zkušenosti. Teda já jsem nikdy ten bez olovnatý neskoušel, tak. A kápnu tady trošku cínu. Ježi, já se bojím. Bojíte se taky. A teď chci, abyste to viděli ještě navíc. Já mám hlavně tlustý ten cínek, jak svině. Jsem si měl půjčit taky od baslířů, oni mi ho nabízeli. Tyjo, teď vám to možná zablokuju, že neuvidíte, ale sorry, já tady fakt nevidím. Tyjo, teď mám celou... No.
No já se zeptám, umíte někdo pájet? Bude mi to tady někdo? Já to dávám na špatnej. Celou dobu. Já jsem vás upozorňoval, že to neumím. Ty bláho, já jsem měl pozvat ty bastlíře, aby to udělali. Tak já tam dám ještě trochu toho. Neboj, tak jo. Ale nechci zase umřít na dechací cesty. Je to zaostřený, nebo ne? Mně se to zdá pořád, že je to rozostřený. Já ti dám, co chci. Fakt takhle, jo? Jak dlouho to tam smím držet? No, asi takhle. No, potřu si, dobrý. A teď tam zkusím píchnout ten drátek. Třetí rezistor ze správné strany. Jo, zprava. Pravá je tadle, že jo? No, tak jdem na to. Pane bože. Co jsem si to vymyslel? Za to může Jančička, ten mi napsal, ať tady. Říkal, bylo by pěkný, kdybys to tam pájel. Říkal, no já si nechci oddělat desku. A on, no tak, je to na tobě, no. Ale bylo mi naznačeno, že to mám udělat. Wow. Hele jo. Že by si to povedlo? Asi jo. Tak já to risknu. Dobrý. Zkrát tam nevidím. Já ho budu jako ohýbat dolů a tam ho střihnout a pak ho jako zadělám úplně celé, jako on tam moc drátku nebude. Je takhle, jo, a pak ho uštípnu. Nemám tam ještě přidávat cín, asi už ne, co? Asi dobrý. Jestli někdo bude chtít ode mě potom. Tak času máme dost. Dobrý, takže to nejhorší máme za sebou. Teď nás čeká přimontování toho samotného boardu. Tak. Musím to provlíknout tím drátkem. A nevyrvat ho z desky. Tak, super. Dobrý. Board nám sedí. Ten board má přímo dírky na přímo ty piny, které potřebujeme. A doufám, že to trefím. Jsou to tyhle, že jo? Jo. Tak, ono to určitě nebude vidět na tom videu tady. Možná jo. Když to takhle zaostřím a ukážu vám to, tak tady to je moje ukazovátko teď. Tady je takovej pin velký, který myslím, že asi nic nevede. Je tam jenom, aby držel ten konektor. Stejně tak je ten pin tady to velký. A ten Nitrocaster board na to má tady díry, takže podle těch děr vy můžete správně ho tam trefit. Tak. Aha, já jsem vůl, jo, dobře. Tak co jsem si nevšiml, že tady jsou taky díry, které musí sedět a já mám tady ještě zalepený, takže oddělám. Teď vidím, jak to rozříznu. Pořád nikdo nemá žádnou otázku novou? Fakt se nebojte ptát, jo? Nebo si povídat mezi sebou klidně. Jo, do streamu, jestli náhodou nevím, jak je podpora nových ThinkPadů Corbutu. Vím o tom, že T440P dostalo podporu, takže v tuhle chvíli je to nejvýkonnější ThinkPad nebo zařízení, který umí dělat Corbut. Zároveň na něm jde vypnout ten, že jo, management engine a všechny tyhle věci. Takže T440P je nejnovější ThinkPad, který umí. Tak jo. Board mi sedí tam, kde má. Schválně jsem to neoddělával úplně celý, protože teď bych jako nechtěl, aby to sedělo na všech, že jo, SMDčkách, věcech a tak. Tenhle board potom přelepím mega, aby se vůbec ani nehnul. Dobře. Takže Nitrocaster tam píše něco jako vemte flux, nakapej to na všechny ty dírky, no a zapájte to. Já to zkusím a doufám, že se mi pak neurve tohle, protože pak to bude legrace. Takže já si tady vemu trošku fluxu. Future Rework Jelly. Oh, už mi to vyteklo hodně, tak. A říkal malinkou kapku na každý pin. Tak já to takhle. Když nemluvím, tak se soustředím, jo?
Naučil jsem se teda pájet včera na tom stánku baslířů. Že když se mi to povede, tak víte, že je dobrý stánek. Jdem na to. Oni tam mají takovou tu stavebnici, určitě jste ji viděli, že jo? Tam si můžete zapájet rezistor, nějaký switch, místo na baterku a diodu, ledku, a můžete si svítit. Tak to tam dělají baslíři. Na to se jděte fakt podívat. Ale někdy musíš běhat dřív, než umíš chodit. Tak základem je prohřát to celý, ale ne moc, aby se to neslouplo, ten pin. A on, i tenhle hrot je docela velký. Ale tady se mi už nastal zkrat, takže já se opak zbavím, ale teď na to kašlu. Teď je důležitý, aby ten cín zatek dovnitř, pod, jako celý ten, jak to je, z toho čmouhají ty piny, že? Z toho čmouhají ty piny. A je, na tom sedí ten board a ty piny nejsou dost dlouhý, takže nekoukají skrz ten board ven a na to se pájí dost blbě. Takže je důležitý, aby ten cín zatek dovnitř a kolem. A takže já to párkrát jako prohřeju, aby to tam fakt zateklo. Teď mi jde o to tam chytit. Chytit všech. Jestli je možný, že se spojí dva piny pod tím boardem? Asi jo. Proto... myslím, že proto tam je ten flux, že aby byla větší smáčivost a ono se to obalilo kolem těch pinů a ne k sobě. Já jsem tady dal moc toho cínu, takže už se mi to jako dalo k sobě. Jestli tady pořád zasíná tohle. To možná připojím na nabíječku za chvilku. Co prosím? Co? Špatně? OK. To vypadá jako, že bych to nemusel mít rozbitý. Tak možná jsem to nemusel, já jsem to tam teď položil a ono to jako takhle zvedlý trošku. Tak snad to nebude pruser. Ale já jsem zase chtěl mít co nejvíc jako ty piny zasazený v té desce, no tak uvidíme. Pájel jsem to jednou předtím. Ale já tam narvu, kašlu na to, narvu tam ještě víc toho fluxu. Tak. Asi to není potřeba, ale... Tak, tak, tak. Výborně. A jdu to tam zahřát, aby mi to hezky steklo dovnitř. Snad. Pokud vám to nesteče správně dovnitř, může to fungovat, ale může to třeba zhrnit zvláštně ten displej, což se mi jednou stalo. Jo, teplota má být na 300 stupňů, což tohle umí bezvadně držet. Flow. A teď jak se zbavit tohohle cínu? Na to mám tady special věc, kterou zase nevím kde. Někde tady mám, jo, jo, tady. Tohle je jenom zamotaný drátek, který má v sobě tu kalafunu, která že to nasaje v podstatě. Takže já to takhle položím na to, to jste taky viděli, rozumím to použil. No, dobrý. A je to venku. Tak, to by asi mohlo fungovat. Dobrý. Tak další krok je tenhle ten drátek připájet na tenhle pidi pad, na tenhle malinký pad. Jo, tak jdem na to. Stačí prej ho jenom vohnout, narvat na něj cín a držet to. Tak já ho teda, ať to vidíte levou rukou, vohnu. Prosím, neurvi se z toho rezistoru. Tak. Ale ani tam nebudu dát flux, teď jdu na to prostě bez ní. Nebo tam mám dát? Já tam dám. Cože? Co to izolovat?
izolovat? Či kde se děje vlastně to propojení? Je to připojený přímo tady, jak teď dám ten flux tady. A já ho pak uštípnu. Aha. Takže on tam nebude vlastně ani vidět. Jsem si měl z nějaký ubrousky ještě. Takže v levý ruce cín, v pravý ruce pájku a jdem na to. Chci prohřát jak ten PET, tak ten kablík, aby se mi ten cín, že ho chytil obojich. Asi takhle. Je to tam fakt, je to blbě vidět, to se omlouvám, ale nemám lepší sklo. A tady to vypadá líp než na tom videu, jo? Já myslím, že se mi to povedlo. Tak jo, teď si tady vemu štípačky. A jdu to už uštípnout. Je. Oni už jsou trošku voštípaný teda. No tak. No dobrý, tak uštípnu to. No ten kabílek prostě bude takhle, on tam vlastně není ani poznat, že tam nějaký kabílek je. Dobrý. A jestli se nepletu, tak poslední část, co nám zbývá, je připájet ten, to napájení. Dřív se to napájení na starých verzích toho bylo tady a ten kabel se musel takhle vést přes celý board a sem. Teď je to ten pět na napájení tady. Takže na to bude stačit tam. Jak jsem říkal o tom, že se to nemusí napájet tím kabelem, ale napájí se to po peči z korbutu tudy, tak to byste, myslím, že tady se zkratujou ty dva malý piny, co tu jsou. Tyhle dva, na který ukazuju flaxem. A než to nechci dát. Myslím, že to jsou oni, ale možná kecám. Fakt jsem se to dozvěděl včera na nějakém fóru, když jsem pročítal, jak se to teda dělá správně. Jestli o tom něco víte někdo? Nevíte? Protože já bych se to rád dozvěděl a třeba to i vyzkoušel. Tak jo, najdem ten správný PET, což je ten vpravo, X230, je to Q28, je to tak? Tak na Q28 já předělám ten můj drátek. A hádám, že je dobrý se ho předem pocínovat, že jo? A tady. Takže já si... Jak se správně pocínovává kabel, nevím, já se takhle položím na základovku. Teď do jedné ruky tohle, do druhé tohle a jdem cínovat. No dobrý. Tak. Žádnej nový dotaz? Nebo připomínka? Nebo příběh? Co by jsem vám mohl říct o Nitrocasterovi? Jako o člověku jako takovým? Ale neznám osobně, je z Ruska. Ale známe se z IRC. Chodí na IRC, kanál IBM ThinkPad na Freenode. A taky je na těch ThinkPad forech. Nevím, on byl prostě naštvaný, že to nemá dobrý displej a vyrobil to. Co mě štvalo, je, že on nechtěl hrozně dlouho vypustit ty plány k tomu, jak to je udělaný ten board, což udělal přednedávnem. Já jsem ho pořád jako pobízel, on už na mě byl naštvaný. Pořád mi nadával, ať jako neotravuju a tak. A pak vypustil jakoby schéma zapojení tohodle, ne design toho PCBčka. A ještě tady je kontroler, který v sobě má firmware a ten ještě taky není open source, ale říkal, že ten kód je hrozně nechutný, že se za něj stydí a že prý, až ho opraví, tak vypustí ten zdrojový kód. Každopádně dá se udělat to, že se tady ještě jumpnou tady ty dva piny, myslím, že to jsou, a pak se vypne celý ten chip a je to jenom jako hloupý překladač. Teď se tam řeší nějaký ten backlight a takový věci. Takže to jde i bez toho. Pokud vám tolik vadí proprietární software, tak to můžete jako vypnout. Tak já si tady přidělám drátek, který je nějaký dlouhý. Aha, to je jedno, já ho tam nechám delší teda. Ale já to teď zkusím bez flaxu, budu drsnej. Času máme 20 minut.
Případný potom otázky a tak si můžeme nechat na ThinkPad sraz. Pokud o něm nevíte, tak hned po téhle přednášce máme sraz ThinkPadů. V otevřené místnosti, to je naproti schodům. Je tam rezerva? Nevím. Aha. No to je jedno, tak v té místnosti nikdo nebude, tak se tam můžeme přesunout. Jo. Co je ta USB páječka, co jsem říkal? Byl tady dotaz. Ta USB páječka se jmenuje TS80. Je to nástupce páječky TS100 od nějaké čínské firmy. TS80. A je to prostě malinká páječka, fakt mikro. Pochvaluje si ji spousta lidí. Tu stovku aspoň. Ta stovka má standardní hroty a napájí se normálně nějakým zdrojíčkem. Tady to už je na USBčko, ta TS80. A ten zdroj musí umět Quick Charge verze 2 nebo 3, tak nevím. Jo, to od tebe jsem si chtěl půjčit. Jo, já jsem totiž... protože já jsem ti nemohl najít nikde. Já jsem totiž příběh, jak jsem chodil na tu poštu, já jsem byl asi pětkrát se podívat jako v kaslíku, jestli tam nejsou ty hroty, nebyly, tak jsem šel dvakrát na poštu, jestli tam náhodou není balík, nebyl. Tak jsem scháněl rychle někde na telegramech a tak v těch skupinách, jestli mi někdo nepůjčí páječku. No a tam se teda kolega nabít, tak děkuju, že si ji přines, můžeš ji ukázat potom. Ale tebe jsem nemohl nikde potkat, říkal jsem si, tyve, tak co budu dělat. Aha, takže tady víc lidí má tu pájku pro mě. Takže kvůli mě byla skáněná pájka hodně. Dobře, děkuju vám. Ale nakonec jsem tady u baslířů to. Ježiš, teď jsem tam dal hodně cínu teda. Holala. No, nevadí, dobrý. Doufám, že je to fakt ten pin. Ne. Vypadá to, že jo. Jo. Tak. Nevím, jak moc dobře je to vidět, nebo má cenu to ukazovat. Zase prohřát kabel, prohřát pad. Teda drát, ne kabel. No a už se mi tady začíná jako divně formovat ten cín. To je, že jsem z něj vysmažil tu kalafonu. Takže já si tam trošku teď kydnu toho flaxu. Tím se zvýší ta smáčivost, nebo říká se tomu tak, že? A měl by být hezký ten spoj. Teď vdechuju ty výpary. A pořád není hezké, já tam trošku přidám teda. Teď to na mě vystřelilo, aby prosklo ten cín, to není dobrý. Asi dobrý teď. Tak. Tyjo, to šlo líp, než jsem čekal. Tam bude nějaký zádrhel. Tak uvidíme. To by mělo být spájení všechno. Tak proč tam ještě dokumentaci? Protože read the manual, že jo? Tak. Co je ještě důležitý, je, když máte to LCDčko, tak ono se úplně pořád i potom, že vyrubete ty magnéziové části, tak se tam pořád nevejde a musíte ho tady jako uříznout a odlomit. Což se mi úplně nechtělo a já jsem právě, protože ten Win 0 Win prodával přesně to, co jsem jako chtěl, tak jsem si objednal ten displej, který už má seříznutý jako z výroby. Takže jsem to nemusel lámat. Spousta lidí pohořela na tom, jako napájili všechno, super, tyjo. Pak přišli a rozlomilo se jim tady to PCBčko, co je pod tím, že? To bylo neštěstí, takže to já jsem nechtěl. Dobrý. Máme zapájeno? Nic dalšího tady na nás nečíhá. Kromě modifikací těla, jo. Pak se musí tady, jak je to červený, že jo, pod klávesnicí sedí ještě tohle, tak tam se musí ulomit taky. A na tomhle se taky musí odlomit nějaký pacičky tady a tady, aby to šlo celý uzavřít. Tak to teda připojíme, zkusíme. Já uchopím tady svůj LVDS kabílek. Píchnu ho normálně tady. Takhle se normálně připojuje ten klasický displej, co tam je. Že? Jenže tenhle board odchytává to LVDS.
Super. A teď tady máme výstup, do kterého píchneme ten náš nový displej. To je fakt nějaký zvedlý, nebo jestli to normálně. Pak to přelepím ze všech stran, aby se to ani nehlo. Tak. Konektor je tímhle směrem má být. Který je taky malinký. Dobrý. Konektor máme. No a teď to dáme do LCDčka. Ještě předtím, než to dáme do LCDčka, tak já tady připojím toto. A to můžeme vyzkoušet. Tohle je normálně napájecí konektor z XK. Tak ten máme, tady jsem si přidal napájecí konektor k nabíječce, že jo. A co ještě musím je do toho dát nějaký operační paměti, ty bych tady taky měl mít. V krabičce kouzelné. Tu už taky někdo z vás viděl před půl rokem, že jo? Jo, oni jsou tady. Tak kolik tomu dáme? 4 giga, tak jo. Šup. To já napájím disku, ale nezapojím ramky. No tak jsem. Super. Protože bez ramek by nám to jenom zapípalo a nic by nefungovalo. Vemu své LCDčko a doufám, že ho neusmažím teď. Kde je? Tady. Tak do LCDčka se to normálně píchne tudy. Ostří, no tak dobrý. Tohle už je EDP konektor. No a tady je na něm taková pacička, která to tam uchytí. Takovýhle zámeček. Ono, což nevidíte. Tak je to tam uzamknutý. Tak, to máme. Abychom to mohli zapnout, tak potřebujeme klávesnici, kterou taky tady někde najdu. Třeba tuhle. To je teda nějaká anglická klávesnice, to je nějaká zvláštní klávesnice. Tak a teď nechci, aby se to zkratovalo, tak dám něco mezi. Třeba tohle. To je blbej nápad. Nevím, jestli je to nutný, jo, radši. Tak, dobrý. No a teď připojím ten. Hele, teď jsem nervóznější než před přednáškou. Mám tady někde nabíječku. No dobře, použiju tohle. Jestli to nepůjde, tak budu nešťastný. Fakt si nechci odrovnat ten displej. No, tak. Tak pozor, jo. 3, 2, 1. No to nejde. 3, 2, 1. To vám fakt nejde. Já, ono je tady jaksi vohlej ten uzemňovací kolík. A, tak já odpojím tu páječku, no. Tak. Nic nehoří. Tak jdem na to. Svítí klávesnice. Svítí backlight. Svítí backlight, ale nesvítí data. Žádný. Dobře, tak to jdem vymyslet. Upsí. No ale, jde tam backlight, znamená to, že board nám jede a že je napájený, jakože má napájení, takhle. A je blbě napájený, takhle. Takže co já zkusím teď? Že si zapojím zpátky teda páčku. A zkusím ještě udělat reflow těch pinů.
Máme 10 minut, tak to stihneme třeba opravit. Toto? To by opačně jít nemělo. No, jako můžeme zkusit. Protože on je z téhle strany stejný jako z téhle strany, jenom že je takhle. A ten druhý, ten černý? Ne, ten jde jenom jedním směrem. Ne, má určitě být takhle, tímhle směrem. Jo, a tenhle kabel teda je správně. Kdyby jsem to zapojil opačně, tak už mi schořel displej. Takže to možná jenom tady je blbě zapojený, ale tady vypadá, že je v pohodě. Nejčastější právě problém je to, že tady ty hajzly jsou špatně. Tak to zkusíme teda. Co je? Jo, to, jo, to bych si netrouf zapojovat s ní. Ale já dám 6 vteřin každému pinu. Nevím, jestli to je dobře nebo špatně. No, ono tam zatejká, tak možná fakt je to blbě jenom zateklý. No, jestli zapomínám nějakou věc, tak mi řekněte. Já jsem nečet to. Co... Jo, zásuvce je všechno. Teda jako pájí, no. Málo flaxu? Jo. Já jsem to správně, protože jsem tam měl ten flax, tak bych to měl ještě umýt něčím. Já používám izopropyl alkohol. Není vodivej flux, ne? No, doufám, no. Já ho málo kdy mezi. Hele, ono to fakt zateklo hlouběji, tak já to ještě jednou udělám. Flux je nevodivej, když třeba nateče do konektoru. Jako vodivej flux by byla docela blbost. No, jako s tím bych třeba nepájel, no. Jo, ale tady já jsem ho dával daleko od konektoru, takže tam se ani jako neocitl v blízkosti konektoru. Oni tam psali netlačit, tak na to netlačím. Já využiju tuhle zásuvku, ne? Tak pokus číslo 2. Připojit kablík. Pum. Připojit LCD. Připojím klávesnici. Ramky máme. Tak, jdeme na to. Teď to nesvítí vůbec? Že by tady nešla elektřina? Tady mám zásuvku jednu na katedře. Ta nefunguje. A tak dobrý. Ty vole. Jedna, hele, backlight. Backlight jde? Text nejde, ty vogo. Tak to nemám radost, ne? No dobře, tak co ještě můžeme vyzkoušet? Zkusím jiný kablík. Tak tady by měl naskočit post a nějaký BIOS a takový. Disk nepotřebujeme. Protože jsem měl problémy s těmahle kabelama a tohle je dost možná ten jeden použitej.
A... Jo, to by zapípalo a rámky jsem dával před chvilkou. Počte mi jak do disk. Aha, hele, tady by měl být korb... Počkej, ne, to vlastně není korbut. No to je jedno, já to ještě opravím a to tak, že vyměním ten konektor. Problém korbutu je ten, že když tam nedáte ten VGA BIOS, jak jsme se bavili, tak ono to nebude postovat. Teda uvidíte video na tomhle módu až potom, co se načte kernel s driverama. Ale do té doby to ne, takže vlastně nevidíte třeba nastavení toho C-BIOSu. Mělo by. Ten coreboot dělá to, že to interní LVD se vypne, ale tady na té desce myslím, že coreboot teď není, takže by to vlastně teoreticky mělo jít. Ale první, co zkusíme, jiný kabel. Takhle. Jsem vás asi nepřesvědčil o tom, že to máte dělat doma, co? Full HD backlight, ano. Ten mít můžete, to je v pohodě. Co? To je, tam je display bez backlightu. Tyjo, teď jsem se lek, já jsem připojil tu klávesnici a v tu chvíli mi tady zhasnul display na tomhle. To jsou nervy dneska, ty. No a jinak zkusím to, že... Co to bylo s tím nápadem? Že tam dám disk, teda. Backlight? Ty svíno. Jenom backlightí, ale ne, nedělá v obrázky. Takže mám dát disk, jo? To na novou BIOS má na to možnost. No, a co když tam dám disk a zavede se systém teda? Snadné. Tak zkusíme to se systémem, ale... No jestli to nepůjde, tak udělám ještě jeden reflow, jenom tím nic neskazím, že jo. Ne, hele, to jde jenom jde nám backlight, ale nejde nám data. Fakt jsem nic nezapomněl. No ale jak je krásný ten backlight, vidíte? Rovnoměrný prostě, žádný. Jo, pokud mám tady fallback plán a to, že vám ukážu ten můj primární stroj, který má funkční mod. Takže to asi uděláme, protože už končíme, že jo? Ty jo, už zase. Takže já tady odpojím tohle LCDčko, pak pánové z AVC udělají magic, střihnou to jako, že se to povedlo. Já vám ukážu ten... Zkrátka, myslím si, že problém bude v tom, že jak jsme tady pájeli ty hlavní piny, tak prostě to do nich nezateklo dobře. A je to fakt těžký udělat. Obzvlášť tady to ještě jako docela tlustý hrot. Já jsem to dělal s takovým malinkým, fakt zahlým hrotem, se kterým se jako dotknete i toho pinu, který je vevnitř v té díře. Což je dobrý dělat. Tady s tím to nezvládnu, takže spoléhám na to, že ten cín zahřeje i ten pin a jako zateče to. Takže s tímhle bude třeba si chvíli pohrát, ale věřím, že to normálně půjde. No, otázka? Tak já opak zopakuju, nebo chceš mikrofon, no, povídej. Jestli by nemělo smysl strčit do té dírky na ty piny měděný drátek a pak pustit tam cín? Asi, jako nevím, no. Nikdy, ale říkám, pájet moc neumím. Jestli je to dobrý postup, tak to můžu zkusit. No.
A nevím, jestli by měděnej drátek jako pomohl s rozvodem tepla. To je spíš lepší mít ten tenký hrot, píchnout ho na to, že nechat to flownout dolů. Nevím. Ale dobrý, máme to tady sestavený. Já teda teď vemu LCDčko. Tohle je teda můj funkční laptop s funkčním nitrocasterem. Tak, zamknu to. Přelepím to. A co já ještě dělám, aby mi to neodpadávalo, tak to přelepím kaptonem. Tady to je normálně kapton páska. Tu používají ty, že jo, třeba na těch raketoplánech a tak. Ona má dobrou vlastnost a to tu, že jí nevadí teplo. Tolik. Bo jako je teplo odolné. A já s ní rád lepím všechno, protože to vypadá pak víc high-tech. No, tady takhle už si poškládáte potom kabílky. A výborně. Připojím teda zdrojíček. Jo, co je problém, protože já tady mám CBIOS bez VGA BIOSu. Takže mi to nic neukáže. Takže co já musím ještě je dát tady disk se systémem. Takže ještě rychle tam šoupnu diska. A protože můj systémový disk je v tomhle náhradním kompu, ze kterého teď streamuju, tak si tady půjčím disk od Teresky. Který tam dávám v obráceně. Tak, super. A ty tam není ani backlight. No a teď já musím počkat na zavedení samotného systému, protože mi to neukáže nic z BIOSu. Funguj, prosím. Jo, aha, nemáte někdo, prosím vás, disk se systémem, který není za... Protože ode mě chce teď jako, tam na mě čeká buffer na rozšifrování disku, který samozřejmě je před zavedením systému. Jako se systémem, který nabootuje bez nějakých hesel a bufferů a tak. Já mám core boot a Windows na něm nejde. Co nejde zadat? Ale já udělám to, že... Já vypnu tohle, moment. Ale na tvrďáka. Distro? Jo, live distro, už chápu, sorry, jasně. Tak já vypnu tady, bohužel, stream, pardon. Dobrý, já už si tady vemu svůj systém, svoje Gentoo, nejlepší distribuce. A nejlepší distribuce. Arče trapný, jo. Ty jsem naštval všechny tady. Není tady někdo po nás, že ne? Tak ještě minutku a už to bude. Ukážu aspoň, jak to funguje. Připojuji disk s mým systémem. Teď neuvidíme nic, protože se musí načíst jádro. Doufám, že jsem neudělal nějakou chybu v kompilaci. A jsme tady. Dobrý. Jo, vy to nevíte. Wow. Dobrý. No, jestli kamera umí zazoomovat, tak já tady otevřu Arandr a otevřu tady, že resolution je 1920x1080. IPS Full HD, celé pokrytí sRGB 100%. A je to super. Takže to funguje, jo. Dobře, já teď budu chvíli opravovat tady to, co se nám nepovedlo. Za chvíli nám začíná teda
ThinkPad SRAS. Přijďte se na ně podívat, můžete si prohlídnout to, co jsme tady dneska zbastlili. Cože to bylo? Jo, jakože kdybych tam dal ten svůj disk, tak to funguje. Můžeme to vyzkoušet. Takže takhle se to možná, takhle se to možná nedělá. Děkuju všem, otázky si prosím nechte potom na náš SRAS. Děkuju. Tak já bych měl jenom organizační vsuvku, kdo by měl zájem o prohlídku této budovy.